Dobrý den, já bych se vás chtěl tady všechny přivítat na dnešní lekci z naší firmy BIT na kurzu umělé inteligence. Moje jméno je Pavel Beránek a budu vás dneska provázet celým tím naším zhruba hodinovým sezením, ve kterém si vyzkoušíme vytvořit jednoduchý model AI. Budete k tomu potřebovat pouze webový prohlížeč, budeme pracovat ve svém webovém prohlížeči nikoli v ničem lokálním, žádném vývojovém prostředí, není třeba vůbec nic instalovat. Jediné, co vlastně potřebujete, je mít Google účet, protože ten kód, který budeme psát, se bude ukládat na váš Google disk. Takže musíte být stejně jako já přihlášený nahoře vpravo, musí být nějaká ikonka nebo vaše jméno, když si otevřete prohlížeč. Budeme to dělat v prostředí jménem Google Colab, ve kterém už je všechno nainstalovaný, takže se nemusíte bát, že by vznikly nějaké technické problémy vaší první hodinu AI. No a vyzkoušíme si vytvořit jednoduchý AI model. Ten model se bude jmenovat naivní Bayesův klasifikátor. Budeme pomocí něj detekovat, zda nějaký pacient, jehož údaje, konkrétně údaje o nějakém nalezeném nádoru, má nebo nemá pravděpodobně rakovinu, nebo je to nějaký neškodný, pravděpodobně tukový nádor. Budeme tomu používat reálný dataset, reálnou datovou sadu, kde budeme mít zhruba asi 560 něco záznamů o pacientech. Budeme tam mít různé fyziologické informace o tom nádoru, jako jeho velikost, poloměr, texturu a máme každý ten řádek oklasifikovaný doktorem, specialistou, za to byl škodlivý nebo neškodný nádor, maligní nebo benigní. Pokud tedy chcete pracovat se mnou, tak teď si otevřete webový prohlížeč a přihlašte se k vašemu Google účtu. Já mezi tím tady si připravím to prostředí. Na mých hodinách vždycky posílám i předpřipravené sešity, kde už to všechno je vlastně ready. Já teď tady budu vytvářet sešit od začátku, takže můžete klidně se mnou. Takže poté, co si otevřeme prohlížeč, tak půjdeme do vyhledávače a napíš tam Google Colab. Můžeme nahoru samozřejmě do lišty nebo přímo do Google vyhledávače. A tady nám vyjede stránka Google Colab. Zde je několik odkazů. My klikneme na ten první Welcome to Colab. Zde já už nějaké sešity připravené mám. Vy tam žádné mít nebudete. A kliknu si tady takhle dole vlevo to velké modré tlačítko Nový sešit. Teď se nám vytvořil náš první interaktivní sešit. Pokud si někdy nepracovali v tzv. Jupyter notebookcích nebo v Google Colabu, tak se jedná o programování do tzv. Interaktivních sešitů, IPNB souborů, kde se dá vlastně míchat jak programový kód v jazyce Python, tak text, kterým si můžeme ten kód řádně zdokumentovat. Je to vlastně skvělé prostředí pro to, aby si vytvořil takovou interaktivní učebnici pro to vaše učení AI, programování, testingu a tak dále. Tak a pojďme nejprve udělat jednu věc a to zde nahoře po levé straně se to teď nějak bude jmenovat, pravděpodobně u vás asi untitled.ipnb, tak to pojďme přejmenovat nějak, aby to jsme chápali, co je za soubor. Nazveme to třeba klasifikace nádoru. Zde vidíme naši první buňku, kam si můžeme vyzkoušet napsat nějaký příkaz, jenom zde je všechno v pořádku. Například print a do závorek například napíšeme uvozovky, bude to nějaký řetězec. Já pro tento kurz trochu předpokládám, že jste malinko seznámení s programováním, základní algoritmizací a umíte aspoň nějaké primitivní příkazy Pythonu, klasické zabudované funkce jako print, input a tak dále. A vlastně tak na importovací modul. Když tak, kdyby ne, tak já budu celý ten kód vysvětlovat od začátku, ale je to určitě velkou výhodou. Takže já teď tady použiju jenom funkci print, která vytiskne text, řetězec, který zadám do závorek na obrazovku. Řetězec musí být uvozen a musí končit nějakýma uvozovkama. Takže například ahoj. A teď to spustím, buď tím tlačítkem play, nebo můžu použít zkratku klávesovou Ctrl-Enter, což je rychlejší, nemusím zvedat prsty z klávesnice.
Nejprve to trochu trvá, a to z toho důvodu, že se nám připojuje tady to webové prostředí na nějaký super počítač Google, který vlastně bude provádět celé ty výpočty za nás a bude nám to posílat do našeho počítače. Samozřejmě z toho plyne jedna nevýhoda, potřebujete být připojený neustále k internetu, abyste mohli pracovat v Google Colabu. Tak vidíme, že se povedlo něco vypsat na obrazovku, teď při každém spuštění už to je rychlejší, protože už tady vidíme po pravé straně takovou tu zelenou fajfku, že jsme připojeni k nějakému Google Compute Engineu. Teď můžeme vlastně začít psát nějaký náš kód a můžeme si ho rozdělit i takhle do víc buněk. Tady pod soubor je plus kód, kterým si vlastně vytváříme programové buňky, do kterých můžeme psát kód. Taková ještě zajímavost, jakmile sem budete psát kód, tak si všimněte, že mě tam přidávají čísla řádků. Ty čísla řádků jsou jenom kvůli tomu, když na té hodině student neví, co dělá nějaký konkrétní řádek, tak mi řekne, hele Pavle, prosím tě, na řádku číslo 5, já moc nerozumím tomu příkazu, můžu to zopakovat? A já rychle vím, který řádek, podívám se ten příkaz, vysvětlím. Vy tam nemáte při prvním spuštění ty čísla řádku zapnutý, já vám je určitě doporučuji zapnout, takže pokud chcete, tak když se na nějakou libovolnou z těch programových buněk kliknete, tady vpravo vám vyjde takovýhle menu, tam je uzubený kolečko, tvoří nastavení editoru. A zde je takováhle položka zobrazovat čísla řádků. Když to je vyplé, tak tam ty čísla nejsou. A když to je zaplé, tak tam ty čísla jsou. A já vám určitě doporučuji se zapnout. O těch číslech to zmiňuji z toho důvodu, že vždycky se najde někdo, kdo tam začne psát ty čísla. Ty čísla nejsou součástí příkazu jazyka Python. Tak, asi budeme psát náš první kód, takže já tam nechám úplně prázdnou buňku. Pokud byste náhodou byli trochu zběhlejší v programování v jazyce Python a použili byste vlastní vývojový prostředí jako PyCharm nebo Visual Studio Code nebo něco jiného, tak si asi budete chtít nainstalovat moduly pro dnešní lekci. Takže pokud jste trochu zběhlejší, tak můžete do terminálu nebo případně pomocí vykřičníku vyvoláte rovnou terminál z Jupyter Seshitu. Můžete vyvolat balíčkovací systém pip a můžete se nainstalovat potřebné knihovny. A dneska budeme dělat nějakou určitě explorační analýzu. Prohlídneme si data, která budeme do toho machine learning modulu dávat. Takže si můžete nainstalovat matplotlib. A stejně tak se ještě bude hodit, já jsem to omylem spustil, tak se bude ještě hodit instalace modulu, který obsahuje tradiční machine learning modely, jako jsou rozhodovací stromy, podpůrné vektory, vícevrství perceptron. A my právě budeme používat jeden z těch tradičních modulů, to je ten naivní bias. Ten najdeme v tom balíčku, který se jmenuje scikit-learn. Samozřejmě tady v Google Colabu nemusím nic z toho instalovat, ono to už všechno je pro nás nainstalované. Tak a já bych začal ničím. Já se sem takhle přidám nějakou textovou buňku a pojďme tady, já tady takhle s pomocí mimochodem hashes, to je jazyk Markdown, si můžu ten text jakoby graficky nějak vyznačit, dát mu význam. Takže například jeden hash znamená nadpis první úrovně, dva hashe znamená nadpis druhé úrovně. Tak já tady budu používat mohl bych třeba používat ten nadpis druhé úrovně, jak to není tak velký, a budu tam zadávat nějaké části toho machine learning procesu, kterýma zrovna procházíme. Ten první by jsem nazval získávání dat. Pomocí klávesy Escape potom tu buňku vlastně i vypnete tu textovou a vidíte ten výsledný už označkovaný ten formátovaný text zkráceně. Tak, pojďme si napsat nějaký náš první kód pro získání dat, se kterým budeme pracovat. Já jsem říkal, že budeme pracovat s datama, kde jsou záznamy o nádorech a je tam vždycky vyznačeno pro každý řádek, zda pacient má nebo nemá škodlivý nádor. Maligní, škodlivý nebo benigní, neškodný. Tady ten dataset je pro nás připraven, nachází se jako jeden z takzvaných TOI datasetů
datasetů, datových sad, na kterých můžeme trénovat naše modely a nachází se v balíčku scikit-learn. Takže můžeme se podívat příkazem from a importovat z balíku importuju. Takže z balíku scikit-learn budu importovat, ale budu importovat konkrétně z jeho podbalíku datasets jednu funkci, která mi vlastně umožní z internetu ty data stáhnout. A ta se jmenuje low breast cancer. Pojďme si teď ty data někam stáhnout, tak například já to nazvu dataset, zavolám si tu moji funkci, kterou jsem se naimportoval, low breast cancer, pomocí kulatých závorek funkci voláte a měl bych stáhnout datovou sadu. Můžeme zkusit tady vypsat, co v té datové sadě je. V Pythonu se obecně vypisuje obsah pomocí příkazu print a potom tam uvedete tu proměnnou, ve které jsou nějaká data. Pokud se jedná o IPNB sešit, tak stačí ten poslední výraz, nemusíte printovat, ten výsledek, ta jeho návratová hodnota se vždycky vyprintuje sama. Pojďme teda spustit, uvidíme, jestli se nám povedlo stáhnout data z internetu. Tak a vidíme tady mraky nějakých divných výpisů, v tom by se čert vyznal. Tak, pojďme teda zkusit možná na to jít trochu systematičtějc, co v tom vlastně nalezneme. V té proměnné dataset se nachází proměnná jako description, popis. A když tady takhle tisknu, vidím tady, že tady jsou nějaké lomeno n, tak já udělám jednu věc a to je, přece jenom to dám do příkazu print a to mi zaručí, že ty znaky jako lomeno n, ty bílé znaky vlastně budou zalomeny nový řádek a bude si to lépe číst. Tak, vidíme už docela fajn výpis, tak co nám to vlastně říká. Takže je to nějaká datová sada, má 569 instancí, což je počet řádků, 30 číselných atributů, to znamená, o každém pacientovi bude mít nějakých 30 vlastností naměřených, takže o tom jednom nádoru 30 vlastností. Jsou to prediktivní atributy, to znamená, bude se to dá použít pro to, abychom zjistili nějakou informaci, zatřídili to buď do kategorie A nebo B a tu příslušnou kategorii, kterou specialista doktor vlastně tam připsal, že by to mělo dát. Tady vidíme nějaké z těch 30 atributů, tady například poloměr, textura, což je nějaká deviace oproti hodnotám v odstínu šedě, který by to asi mělo mít průměrně. Je tady obvod, plocha a tak dále. Tady vidíme statistické informace, jako minimální hodnoty pro ty atributy, maximální. A tady vidíme distribuci tříd, maligní, benigní. Vidím, že je tam 212 maligních nádorů, což jsou ty škodlivý, takže asi nějaké rakoviny, a 357 benigních, neškodných, takže to budou nějaké tukové bulky. První, co tady třeba vidím z toho descriptionu, je, že ta datová sada je nevyvážená. Máme tam vlastně nepoměr těch dvou kategorií. Je tam více neškodných, díky bohu samozřejmě, více neškodných nádorů než škodlivých. Zde není tolik dat, aby jsem s tím mohl příliš mnoho dělat, a kdybych těch dat bylo mnohonásobně víc, tak by jsem například mohl použít určité techniky, které se na tom kurzu dále dozvíte v pokročilých hodinách. Tak to jenom chci říct, že je docela fajn, když začnete pracovat s nějakou datovou sadou nebo s nějakýma prostě datama obecně, si vždycky takhle prozkoumat, zjistit si co nejvíc informací o těch datech. V AI říkáme takovou dobrou poučku garbage in, garbage out. Pokud do modelu dáte nějaké nevhodná data, nějaká špinavá, nějaká zcela nevhodná, nějaký prostě odpad, tak samozřejmě dostanete jako odezvu odpad. Ale to samé patří nejenom pro to samé se dá říct nejenom o tom učení, o tom používání, ale i o tom učení. Pokud vlastně budu učit model na nějakých špatných datech, tak dostanu samozřejmě špatný model. Proto je nutný, opravdu je to klíčový ty data si prozkoumat. V projektech pro machine learning se třeba podle
lidí z certifikačního centra ASTQB, tak se tvrdí, že až 36-37% celkového času projektového v oblasti machine learningu je vlastně zcela normální obětovat pro přípravu dat. Tak, vidím tady potom nějaké reference a tak dál, asi pro mě teď nic dalšího zajímavého. Dobrá, takže máme tady nějaký popis, teď jsme z toho trochu moudřejší, ale kde nalezneme ty samotná data. V tom datasetu je proměnná data. A vidím tady nějaký array, má tam hranatou závorku a v hranaté závorce jsou hranaté závorky s číslem oddělený čárkou. Co mi to vlastně říká? To, co teď vlastně vidím, to je nějaká NumPy matice, nějaká tabulka. A když si například z toho dataset data vypíšu první prvek, tak jsem dostal pouze jeden vektor a je tam nějaká čísla, tak co kdyby jsem si změřil, kolik jich je příkazem len, to je zkrátka pro length, délka něčeho, s tím, kolik tam takových dat je v této NumPy kolekci, v tomto NumPy array a vím, že tam 30. Takže tady to mi vlastně říká, to je ten záznam, ten dataset data s nějakým indexem, s nějakým číslem, je ten jeden konkrétní záznam o tom pacientovi a tohle je těch jeho 30 naměřených údajů. Dobře, takže už vím, jak se dostat k nějakým datům. Tohle je první pacient. Tohle jsou data druhého pacienta. Tohle jsou data třetího pacienta. Takže už vím, jak se dostat k jednotlivým datovým položkám. Dobře, co dalšího? Co vlastně teď znamenají ty čísla? A my máme tady, když se tak dívám tady do manuálu, tak já tady hnedka vidím v scikit manuálu, že tady proměná feature names. Když si ji vypíšu, tak je to nějaký NumPy array řetězců. Pojďme zkusit měřit délku. A vidím, že jich je 30, že to vlastně odpovídá délce toho jednoho vektoru. OK, takže asi z toho můžeme dojít k závěru, a já vím, že to tak je, že každý ten řetězec odpovídá tomu jednomu číslu, co vidíme nahoře v tom dataset data. To znamená, že to jsou vlastně, to byla tabulka, tak tady to jsou názvy sloupců. Takže když se sem dám toho třetího pacienta, ten s indexem 2, tak 1,97 x 10, takže nějakých 19,7 je průměrný poloměr toho nádoru. 21,25, tady je ještě jenom upozorňuji vědecká notace, je tady Ečko plus 0,1, což znamená krát 10 na první v této případě. Takže 2,125 x 10 na první je 21,25, je to krát 10. Takže vidím tady teda 21,25 a to je ta průměrná textura. To je nějaká ta deviace oproti odstínu šedý, který by měl mít nějaký, co je průměrná, nějaký odstín toho nádoru, průměrná textura. Tak, pak tady vidím další mean perimetr, průměrný obvod a je to nějakých 1,3 x 100, takže 130. Dobře, takže zde už tedy vím, co ty jednotlivá čísla pro každého IT pacienta znamenají. Mám to ve feature names. Tak, možná si to, klidně bychom si to mohli dát i do nějakých proměnných, ať se nám to lépe pamatuje. A pojďme to třeba nazvat vlastnosti. A já to budu takhle psát v češtině, ať trochu oddělím moje příkazy od příkazy, které jsou z těch modulů. A tady to si například můžeme dát, a tady to je zvykem dávat do, nebo já to nazvu data pacientů. Později budeme tu datovou sadu ještě rozdělovat, kdy to stejně malinko přejmenuju. Já to rozdělím do proměnných, které se budou jmenovat tak, jak je zvykem to popisovat v matematice strojového učení. Tak, už jsem si našel data pacientů,
už jsem si našel, co ty jednotlivé položky v tom NumPy vektoru znamenají. A co dalšího bych jsem potřeboval? Tak v tom popisu vlastně bylo ještě slíbeno, že by tam někde měly být ty třídy, do kterých ty daný pacienti patří. To znamená, zda měl nebo neměl rakovinu. Za to je maligní nebo benigní nádor. Takže pojďme se to zase podívat. A já si tak pamatuju, že podle manuálu, že by target měl být vektor těch tříd, do kterých ten doktor je zaklasifikoval. Dobře, tak tady vím nějakou hromadu čísel. Dobře, tak já se tady zkusím změřit délku. A vím tady 569 záznamů. Dobře, já si tak matně vzpomínám, že tam psal v tom popisu, v tom Descriptor, že je tam 569 instancí, takže pravděpodobně, pokud by jsem tady změřil, kolik je vlastně řádků v matici data pacientů, tak dostanu taky 569. A já jsem tady tu buňku nespustil ještě, teď už to bude fungovat. A tady mám samozřejmě chybu, tady jsem teď vlastně předělil pouze jednoho pacienta, ne celou tu matici. Takže teď tu matici, která je do té data, přijím do poměru data pacientů a teď to změřím a vím 569. Dobře, takže vidím, že vlastně pro každý řádek, tady je 569 řádků a tady je vlastně 569 hodnot, takže asi každá hodnota odsud přísluší k jednomu řádku. To teda znamená, když se na to podíváme, že například, když vezmu data pacientů a vezmu si toho prvního, toho nultého, tak tady těm informacím o tom nádoru k tomu náleží z data target na stejném indexu následující odpověď. 0. K tady tomu pacientovi náleží tato odpověď. Samozřejmě, abych tady mohl zkusit samozřejmě jedničku, ale viděli jsme tam kombinace 0 a jedniček. Takže v target nalezneme nějakou numerickou hodnotu, která říká, do jaké třídy bychom měli toho pacienta s těmi naměřenými informacemi zařadit. Do třídy 0 nebo 1. Můžeme se vlastně i podívat, jako okometricky to hned vidím, že tady jsou pouze 0 jedničky, ale pro jistotu například z toho můžu dělat množinu, aby jsem zjistil, jestli tam třeba nejsou 3 třídy, třeba 0, 1, 2. Třeba jsem nějakou přehlídl a vidím, že ne. Množina nemůže mít opakující se hodnoty, takže vidím, že tam je pouze 0, 1. Jedná se tedy o 2 třídy, do kterých můžeme klasifikovat ty záznamy. Pojďme si tady možná zase uložit ty data z toho dataset target, tady ten vektor odpovědí do nějaký proměnný. Máme tam data pacientů, máme tady jejich vlastnosti, nebo názvy vlastností možná, to by bylo asi lepší. Tak já to ještě přejmenuju na názvy vlastností, to bude asi lepší. A pojďme teď tady ty třídy, kam je zaklasifikovat, pojmenovat jako třeba, já nevím, já to nazvu třídy, to se mi docela líbí. Jo? Třída pacienta 0 nebo 1, jedno z toho bude, že měl škodlivý nádor, druhý, že měl neškodný nádor. Dobře, takže třídy, teď jsou nějaká sekvence 0 a 1, ale co to vlastně znamená? Co je jako v těch třídách ta 0, co je v těch třídách ta 1? Já když se ještě podívám do manuálu, tak já zjistím, že v tom dataset ještě existuje proměnná, která se jmenuje feature names. Omlouvám se, target names. A vidím tady, že třídy mají název maligní nebo benigní. Takže 0 bude odpovídat maligní, 1 bude odpovídat benigní, do tom pořadí. Maligní je škodlivý nádor,
benigní je neškodný nádor. Takže teď už vlastně vím, jak tady ty výsledky rozluštit a už mám ten celkový obrázek. To znamená, pokud se vytisknu třeba 5. pacienta a jeho výsledek, 5. výsledek, 5. třídu a bude tam 0, tak vím, že ten pacient, ten nádor, který on měl, tak byl maligní, byl škodlivý. Pokud tam bude 1, tak byl neškodný, byla to nějaká tuková půlka. A co já bych vlastně teď chtěl udělat, je to, že bych chtěl naučit machine learning model, který mi nahradí toho doktora. Machine learning model, kterému já dodám těch 30 naměřených vlastností o tom pacientovi a on mi řekne, tento pacient pravděpodobně má rakovinu nebo nemá rakovinu. To bych chtěl udělat, takovýhle model naučit. Pojďme tady ještě tady to uložit do nějaký zase proměnný. Já bych to třeba dal jako názvy tříd. Když tam to byly názvy vlastností, tak pojďme tady to nazvat názvy tříd. Teď mám tu první část za sebou. To znamená, získal jsem data, získal jsem nějakou datovou sadu, podíval jsem se do ní a rozluštil jsem, jak z ní ty data vyjmout. Takže když to v rychlosti znovu zopakujeme, tak v proměnné data pacientů se nacházejí všechny záznamy, všech 569 záznamů o pacientech. V proměnné třídy se nachází ke každému záznamu, ke každému pacientovi, do jaké třídy patří. Jestli je maligní nebo benigní. Kdyby jsem zapomněl, co ty jednotlivá čísla znamenají, tak si můžu dát proměnnou názvy vlastností, kde naleznu, co u každého pacienta přesně v tom stejném pořadí znamená to číslo. A kdyby jsem zapomněl, co ty jednotlivé třídy znamenají, to 0,1, tak si můžu dát názvy tříd a vidím, že v pořadí 0 je maligní nebo škodlivý, 1 je benigní neškodný nádor. Tím je první fáze hotová. Teď přejdeme k druhé části a tím je explorační analýza, protože v machine learningu je nutný i data trochu důkladněji zkoumat, než jenom pochopit datovou sadu. Musíme se podívat, jestli náhodou vůbec je zapotřebí machine learning model. Je tam spousty optimalizací. To všechno se naučíte na našem kurzu dál. Některé vlastnosti silně korelují s jinýma, dokonce třeba i 100% a jsou vlastně zbytečné pro ten machine learning model. Můžou tam být různé statistické nějaké vady. Můžou tam být hodnoty, které se zcela vymykají všem ostatním datům a mohly by ten model porušit. My nepůjdeme v této úvodní lekci do žádné hloubky, takže se jenom vyzkoušíme, jednoduše data prozkoumat okometricky, něco si o nich řekneme a poté naučíme náš model. Tak, jsme po krátké pauzice zpátky, takže my jsme naposled skončili tím, že jsme si tady rozluštili, jak pracovat s naší datovou sadou a teď nás čeká provedení explorační analýzy, která nám něco řekne víc o charakteru těch dat, řekne nám, jestli vůbec je zapotřebí machine learning model a taky by nám malinko mohla něco říct, co ten machine learning model bude efektivní. Bude to pouze takový jako prvotní okometrický nástřel, nebo je to nic kvantitativního. Takže já jsem si tady už připravil v pauzičce takovýhle nadpísek. A budeme si vizualizovat ta data pomocí modulu Matplotlib. Tady to všechny, co vypracovali na svém počítači, ve svém nějakém vývojovém prostředí a ne v Google Colabu, tak tady nahoře byl vlastně příkaz pro instalaci Matplotlibu, takže teď si ho tady naimportujeme. Konkrétně budeme potřebovat podmodul PyPlot, který slouží pro vykreslování a to je hrozně dlouhý název, to Matplotlib PyPlot, takže to zkracujeme na PLT. A pojďme teď si zobrazit data vůči sobě nějakého pacienta. Takže já si vyberu vlastně všech pacientů. Pojďme si zobrazit data všech pacientů, ne jednoho, to by nám to moc neřeklo. A abychom zobrazili data všech pacientů, tak budeme potřebovat nějaký graf,
kde by pacient byl nějaký bod v prostoru vlastností, což by mohl být například scatterplot. Scatterplot bude dobrý. Scatterplot je takový ten puntíčkovaný graf, který znáte asi. A pojďme si dát sem na tu osu X nějaká data a dáme si tam teď vlastně jak to udělat, že v tom Pythonu, pokud se trochu zběhlejší v NumPy, tak víte, že se dají jednak řezat nějaké kolekce a můžeme je řezat ještě pokud to není obyčejný seznam seznamů, ale je to NumPy array, tak můžeme ještě řezat ve vybrané dimenzi. Takže já si například můžu říct, že chci všechny data pacientů, všechny řádky od toho 0. do 569. On reálně ten poslední má index 568, ale protože tady ta hodnota uřezání nevčetně, tak bude ignorovaná a opravdu bude vybírat pacienta 0 až 568. A v té druhé dimenzi, což je vlastně výběr sloupce, by jsem chtěl nějakou vlastnost, třeba tu první, to má index 0. Pokud máme tady tu situaci, kdy chceme vlastně dojet s tím výběrem až do posledního pacienta, pak můžeme tu pravou krajní mez vynechat a pokud čáme od prvního pacienta od 0, tak můžeme tu levou vynechat. Takže pokud uvidíte něco takového, dvojtečka, čárka, nějaké číslo, tak nám to říká, v první dimenzi vybírám všechny prvky, to znamená všechny pacienty, všechny řádky v tabulce, v té druhé vybírám konkrétní sloupec 0. Tak a na osu Y bychom si mohli dát nějaký druhý sloupec pro všechny pacienty a dáme tam hned ten za ním, takže s indexem 1. Pokud si pamatuju dobře, když jsme se dívali na ten dataset, tak 0 je, mám takový dojem, poloměr a 1 je ta textura. Pojďme si ten graf zobrazit a potom to malinko systematicky lépe vylepšíme. Takže použij příkaz plot, zobrazím to. Tady v Google Colabu není zapotřebí volat plot. Vlastně je. Myslím, že není. Není zapotřebí. Pokud byste byli u vás na lokálním počítači, tak budete muset zavolat plot, myslím, nebo plot show. Mám takový jenom, že plot show budete muset zavolat. Ale plot vám vlastně vykreslí obyčejný liniový graf, pokud si dobře pamatuju. Tak, dobře. To jsme dostali nějaký scatterplot, ale moc nám neřekl, takže pojďme na tom trochu zapracovat. Možná by se mi líbilo, kdyby jsem si tady dal nějaké proměny, třeba data osa X, kde si takhle budu trochu lépe vybírat. Možná to udělám takhle. Sloupec osa X. To znamená, kolikátý sloupec vlastně chci na ose X. Tak já chci ten 0. A pak sem dám sloupec osa Y a to je kolikátý sloupec chci na ose Y. Ten první. No, s indexem 1 spíše. Takže teď se můžu trošku lépe dát vlastně sloupec, který chci na ose X. A zde sloupec, který chci na ose Y. Teď se to bude trochu lépe měnit. Jo? To je jako jedno centralizované místo, kde si tady takhle můžu ty číslička měnit velice rychle a nehrabu se v takovémhle velkém bordelu na jednom řádku. Tak, další, co by jsem asi mohl udělat, je, že by jsem mohl nějak popsat osy. Jo? Co vlastně jako znamenají. Pojďme sem dát popisek, label na osu X, to je X label. A já bych sem teď nějaký mohl napsat napevno, ale to by se změnilo, kdykoliv bych změnil právě tu proměnu na 3. a 4. řádku. Takže pokud se dobře pamatujete, tak máme uloženo v nějaké proměnné, která se jmenuje názvy vlastností. Ano, názvy vlastností, tak máme uloženo, co ty sloupce znamenají, že jo? Takže já bych se mohl teď vlastně vybrat číslo sloupce, jehož název chci dát na osu X. No a to číslo sloupce máme v té proměnné sloupec osa X.
To samé uděláme pro popisek na ose y, kde zase vybereme číslo sloupce, které chceme na ose y. Teď vidíme, že už tam máme název těch vlastností, které proti sobě vykreslujeme. Dobře, co by se nám ještě hodilo? No, teď máme vlastně, teď nám jako splývají ty jednotlivý typy pacientů. Mám tam dva pacienty, ty, kteří měli ten nádor maligní a ty, kteří měli ten nádor benigní. A možná bychom tady mohli dát nějakou jako color mapu, to znamená jak obarvit ty puntíky. A my vlastně nalezneme, my jsme si uložili ty třídy do proměnné třídy. Tak, dobře. Už jsme to nějak od sebe odlišili, ale já vlastně nevím, co je ta žlutá a co je ta nějaká taková tmavě purpurová. Proto by se možná mohl vybrat nějakou lepší color mapu, to znamená nějaké lepší jako definování, jaké číslo třídy znamená jaká barva. A pokud se jedná o binární klasifikační problém, což je náš, rakovina, nerakovina, tak na to existuje skvělá sada, skvělá color mapa, která se jmenuje Red Blue, RD-BL, myslím. Tak, RD-BL není, je to BU, Red Blue, poslední písmenka. Tak, a u této color mapy máme totiž jednu jistotu, že to RD, to je zkrátka pro red, tak tím obarví tu první třídu v pořadí, takže to nulu. A pokud si dobře pamatuje, jak nula byla maligní. Takže červeně teď jsou nádory a modře jsou ty neškodné nádory, ty benigní. Takže červený jsou maligní, třída 0, modře jsou benigní, třída 1. Mně se ten graf ještě moc nelíbí a já bych udělal jednu věc a to dal bych tu nějakou průhlednost, nějakou alfu, pojďme dát třeba 0,6. Tady vlastně vidím, že ty modré puntíky jsou hrozně přes sebe. Já bych možná malinko ještě víc průhlednil, ať vidím, jak moc jsou přes sebe. A to už nevypadá vůbec špatně. Možná bych to nechal na nějaké 0,3 a tak to si necháme. Tak, co teď vlastně vidíme? Vidíme tady teď nějaké rozdělení pacientů ve dvou vlastnostech. Poloměr nádoru a textura nádoru. A co tady vlastně vidíme, taková zajímavá věc, a je docela asi logická, že bychom tady mohli najít určitý řez, od kterého je vysoce pravděpodobné, není to vždycky, ale je vysoce pravděpodobné, že pacient bude mezi těma červenýma, bude mít nádor. Takže vidíme, že zde existuje nějaký průměrný rádius, průměrný poloměr, od kterého směrem doprava, takže se zvětšující se hodnotou, asi je spíše ten nádor maligní, je to rakovina. Když se podíváme na osu Y, to znamená texturu, tak vidíme, že ta textura tolik nesouvisí s tím, jestli máme nebo nemáme maligní nebo benigní nádor. Je tam určitý posun. Vidíme, že ty modré se zhlukují spíše u nízkých hodnoty mean texture, a tím, co ty červené jsou o trošičku víc šouplé nahoru. Takže mi to vlastně říká, že dá se malinko podle textury a hodně podle poloměru poznat, zda máte rakovinu nebo nemáte. Můžeme zkusit nějaká jiná data proti sobě. Tak ta textura mi moc neřekla, ten poloměr je docela fajn, tak já se vám nechám, to byla ta 0. A tady se zvednu o 1 na, nevím, co už to bylo za vlastnost, ale nám se tam vypíše. A je to perimetr, neboli obvod. Tak, a co tady vlastně vidíme? Vidíme, že to je na diagonále. To znamená, že je to diagonála, která roste, není to klesající, což nám říká, že je to pozitivní korelace. Roste rádius, roste úměrně tomu perimetr. Ty dvě vlastnosti spolu korelují.
korelující vlastnosti můžou často znamenat nadbytečné sloupce pro učení a proto je vyhazujeme. Přesto já bych je tady nevyhodil. Nepovažoval bych je za stejnou věc. Je logické, že ty dvě vlastnosti budou spolu korelovat, protože nádory jsou většinou kulaté. A protože obvod nějaké kružnice je 2πr, dvojka je číselná konstanta, pi je číselná konstanta 3,14, že jo? A r je poloměr, tak jak se zvedá r, tak se úměrně tomu zvedá tím pádem ten obvod. Přesto vidíme, že to není dokonalá diagonála. Zejména to vidíme u těch červených hodnot, to znamená u těch nádorů. A to mi vlastně říká, když se podíváme, tam je jeden velký bod, je to někde tady nějakém asi 19 na rádiusu a nějaké tak 135C na perimetru, tak to je ten bodík, ten je hodně odchýlený od diagonály, kdyby jsme se tam představili, vykreslil bych ji tam jako čáru lineární. A to mi vlastně říkáte, ten nádor se odchyluje od tvaru dokonalé kružnice. A vidíme, že ty modré, to jsou ty tukové nádory, zkráceně ty neškodné, tak ty jsou spíš na té diagonále, ty se neodchylují příliš od tvaru kružnice. Takže zde vidím zajímavou informaci, že škodlivé nádory se odchylují od tvaru kružnice, ne všechny, ale vidíme, že spíše než obyčejné nádory. Takže tady ty dvě informace ponechat v tom modelu strojového učení není vůbec na škodu. Proto bych tam nechal. A tady vlastně vidíte, proč je důležité si dělat tu explorační analýzu těch dat i vizuálním způsobem, protože vám to rovnou řekne něco o tom, co ponechat do toho učení, co ne. Tady tu zajímavou informaci, že ponecháním perimetru a rádiusu můžu vlastně jako definovat form faktor, tvarový faktor. To je velice podstatná informace. Já například jsem původně dělal počítačovou fyziku, kde jsme s form faktorem často pracovali, když jsme analyzovali nějaké materiály, takže já vím, že to je důležitá informace do machine learning modelů a nechal bych ji tam. Ukázalo se, že je důležitá i u nádorů. Můžeme zkusit ještě třeba jednu vlastnost, že jich tam je jako hrozně moc, je tam 30 vlastností, to bychom tady mohli vykreslovat od rána do večera. Zkusíme nějakou ještě jednu vykreslit a tady to je poloměr vůči ploše a vidíme tady, že dává to smysl ten tvar, že jo, protože plocha kružnice je πr na druhou, zase pi je konstanta, r je poloměr, takže jak roste poloměr, tak musí s kvadrátem růst plocha, což nám roste, vidíme, že to je nějaká parabola na druhou. No, to nám možná řekne podobnou informaci vlastně jako to předchozí, takže možná bych o té éry uvažoval, že ji zahodím, ale pojďme přece jenom tady zkusit ještě jednou vykreslit třeba obvod proti ploše. Tak. A roste nám perimetr, obvod, úměrně tomu s kvadrátem by mělo růst plocha a zase vidíme, že to není dokonalá parabola. Jo, takže není úplně pravda, že by dokonale spolu korelovalo růst obvodu s plochou a takovou informaci bych tam nechal. Tady vidíte, proč je důležitá datová analýza. Samozřejmě v tom světě toho AI máme různé analytiky, které se zabývají i tím, že těm model inženýrům takzvaným připravují ty data, zkoumají, dávají o nich reporty. Jo, je důležité mít správná data pro učení toho modelu, takže prozkoumat datovou sadu, tomu se opravdu jako vkládá hodně moc času v tom procesu strojového učení. Dobře, takže takhle si to můžeme prozkoumat. Hypoteticky bychom měli se správně udělat úplně všechna data vůči všem, a to je nereálné a ještě tady jsme omezení pouze na 2 dimenze, což by ještě bylo dobrý možná vidět všech těch 30 možných dimenzí a ty body v nich. Že? A možná se jenom pojďme teď v rychlosti vlastně říct, co dělá vlastně ten model strojového učení, ta umělá inteligence. Viděli jsme u toho nastavení 0 a 1, jsme viděli, že existuje určitý řez, takhle vlastně ten vertikální, hlavně, že jo, tu texturu asi můžeme ignorovat, tak hlavně pro ten rádius, existuje vertikální řez
je to někde u hodnoty asi tak 13, od kterého doprava, takže se zvětšující se hodnotou je velice pravděpodobné, že ten pacient má rakovinu a směrem doleva, že spíše nemá. Kdybych byl doktor, specialista, který změří ty dvě charakteristiky, nebo jenom tu jednu spíš, teda teď ten mean radius, tak teď vím, že pokud ten pacient je od nějaké hodnoty více, tak můžu říct, ano, je pravděpodobné, má rakovinu. Pokud méně, tak málo pravděpodobné, že má rakovinu. A takovýchhle hřezů najdu určitě pro několik vlastností jako více. Jo? Mohl bych sem vlastně i říznout tu texturu a říct, že od nějaké hodnoty třeba nad 24, spíš, pokud jsme v rozmezení jde od 23 do třeba 17, tak je takové fazy, takové neurčité, nedá se rozhodnout. Pokud se má nad nějakou hodnotu, nebo naopak pod nějakou hodnotu, tak zase můžu říct, po tyto dvě krajní hodnoty, tak můžu říct, ano, spíše nemá, ano, spíše má rakovinu. Takže takovýhle hřezů můžu najít mnohé a musel bych si jako doktor udělat takovýhle spousty pohledů, abych jako se ještě v hlavě nějak sesumarizoval, dal tomu nějakou váhu, má spíše rakovinu nebo nemá. Ten model toho AI dokáže se vlastně dívat na ty data ve všech těch dimenzích, nejenom ve 2D, jako my, dvě osy proti sobě, ale všech těch 30 dimenzí tam dokáže v hlavě vykreslit ten model toho AI a najít tam nějaký hřez. Ten hřez je ve 30 dimenzích, takže to je nějaká hyperplocha, kterou to vlastně řízne a najde, že pokud ten pacient má pod tady ten vektor vlastností, tak spíše nemá rakovinu, pokud má na tady ten vektor vlastností, tak má spíše rakovinu. Co je ta síla toho AI? On dokáže to, co člověk ne. On se dokáže dívat v těch mnoha dimenzích. Tak, tím bychom dokončili nějakou explorační analýzu a můžeme asi přijít k těm trošku složitějším věcem, takovým tím už trošku víc odborným, technickým, a to je ta tvorba toho samotného AI modelu. Takže pojďme si udělat třetí nějakou fáze, nazveme ji modelové inženýrství. Modelové inženýrství je proces strojového učení, ve kterém zvolíme vhodný model strojového učení a najdeme vhodné parametry pro něj. My to dneska budeme mít strašně jednoduchý, protože budeme zkoušet pouze jeden model a navíc mě nebude ani co nastavit. Ten model pouze vytvoříme, zhmotníme ho, instantizujeme a naučíme ho a následně vyzkoušíme jeho vlastnosti. Nějak kvantitativně ohodnotíme, jak moc je dobrý. Tak, pojďme na to. Takže já si dívám teď do manuálu a vidím, že tady několik modelů. Já vyberu pouze jeden. V Scikit-learnu, to je ta knihovna, ten modul, který jsme tady na počátku instalovali, pokud pracujete na svém vlastním lokálním počítači, tady, Scikit-learn. Ona se importuje jako sklearn, to jsem neřekl úplně na začátku, je to zkrátka ten Scikit-learn. Tak je tam podmodul, který se jmenuje Naive Bayes. A to je právě více podmodulů a každý ten podmodul uschovává ten daný typ modelu, rozhodovací strom, podpůrné vektory, vícevrství perceptron, klasifikátory klasické regresní nebo Bayesovské klasifikátory. A já tady budu chtít jeden konkrétní klasifikátor, který se jmenuje Gaussian Naive Bayes. Je tam více klasifikátorů naivního Bayese a je to podle charakteru dat. Teď, proč jsem vybral Gaussovský naivní Bayes? Gaussovský naivní Bayes je naivní Bayesův klasifikátor model AI, který je efektivní použít tehdy, když vaše data mají charakter, jejich rozložení je gaussovské. Takový ten klasický zvon jako je IQčko. To znamená, je tam nějaká nejčastější hodnota, nějaká střední hodnota a má to nějaký rozptyl. To znamená, od té střední hodnoty doleva a doprava se to jako nějak odchyluje a nějaké vyšší extrémy už jsou málo pravděpodobné, že nalezneme. Aha. To jsou často právě taková ta naše lidská data, psychologická, sociologická, biologická data. Jo? Třeba rozložení výšky v populaci. Určitě to budou i ty nádory.
Já upřímně nemám teď moc na výběr, a to z toho důvodu, že ty data jsou stejně desetiná čísla. Nebo obecně jsou to nějaká čísla, nejsou to třeba kategorické hodnoty. Není to vyloženě kategorie 0, 1, 2. Jo, můžu sice nějak jako srovnat, ale není úplně vhodný používat nějaký jiný bias. Jich je víc, záleží na charakteru dat. Většinou budete používat toho gaussovského naivního biase. To tehdy, když máte data číselná, která nevyjadřují vyloženě kategorie, a ideálně, když ještě vykazují gaussovské rozdělení. Tak, já si ten model tady naimportuju a asi vlastně se mnou potom budu psát kód. To, co jsem naimportoval, je třída z objektově orientovaného programování, takže musím vytvořit její instanci. Já nazvu třeba klasifikátor, třeba model nebo klasifikátor, to je jedno. Takže klasifikátor je instance Gaussian MB. Teď vezmu ten klasifikátor a budu ho muset naučit. Tomu slouží příkaz fit. Teď mu dám data, na kterých se má naučit. Tady vidíte, že to je velké X, takhle se to právě učí v matematice. A já zde, myslím, že to uložil do proměnné data pacientů. Tak a Y, to jsou odpovědi, které má o tom říct ten model, o každém z těch pacientů. Takže o pacientovi 0 má říct nějaké Y0. O x1 má říct nějaké y1, o x2, pacientovi 2, má říct nějaké y2 jako odpověď 2. To máme v těch třídách. Když ten kód spustím, tak jsme právě naučili model strojového učení. Teď přichází na závěr nějaká fáze, kdy to používáme v produkci. Ačkoliv tady to nebude žádná produkce, já to možná nazvu produkce, aby jsem to bylo docela hřích, si myslím, to je třeba nasazení do nějaké už webové aplikace. Tak pojďme to nazvat třeba testování modelu. Já potom v kurzu AI ukazuju právě třeba, jak ty modely naučené serializovat, vložit je do nějaké webové aplikace k používání přes formuláře a tak dál. Takže nenazýváme to ještě produkcí. Použít ten model je hrozně jednoduché. Já si tady vezmu teď nějakého pacienta, takže z data pacientů já si tady vezmu třeba 50. respektive 51. protože indexem od 0. Nazvu to náhodný pacient. Jo. Sice jsem to jako nelosoval jsem ho náhodně, ale představme si, že jsou nějaká prostě naměřená data o pacientovi teď. Jo. Já teď tady nemám pravítko, nemám tady žádný nádor, abychom mohl reálně změřit a poznamenat si ty údaje. Takže tohle nám teď bude představit nějakého náhodného pacienta, který nám vlastně do ordinace a my jsme jako doktoři změřili ty údaje. A teď si představme, že ten model je v nějaké aplikaci a já mu dám tady ty data, aby mi řekl, že ten pacient má nádor nebo nemá. Nebo respektive, jestli má nádor škodlivý, maligní, třída 0, nebo má nádor benigní, neškodný. Tak. Zde v tom klasifikátoru se můžeme podívat tady na ještě nějaké parametry. A já tady vidím predict a score. Budeme používat oboje. Začneme tím predictem. Tady vidíme, že to chce nějaké x. X je matice, velké písmeno, většinou matemace to má matice. A on to chce matice z toho důvodu, že do modelu vkládáte typicky více záznamů. Celou dávku nějakých záznamů, on vám k ním vrátí dávku odpovědí. Já zde budu mít pouze jednoho pacienta, takže já tady vytvořím kolem něm uměle jednu kolekci, jakože matici, a teď tam vložím ten jeho vektor. Takže vlastně teď tam vkládám matici o jednom záznamu, takže dostanu jednu odpověď. Pojďme si tu odpověď dát do nějaké proměnné. A pojďme si těsnout na obrazovku. Tak, dostal jsem z toho teď nějaký NumPy array a vidím, že ten array má v sobě vlastně jako jednu hodnotu, takže
Protože když tam teď vložím více pacientů, dostanou třeba 2, tak dostanou 2 odpovědi. Proto tady vlastně mám teď array odpovědí, nějakou kolekci odpovědí. Takže já si tady z té klasifikace vytáhnu tu první odpověď a dostanu přímo to číslo. Takže podle mého modelu je tento pacient, spadá ten jeho nádor do třídy 1, což když se podíváme na názvy tříd, tak třída 1 je benigní. Já můžu klidně tady samozřejmě použít, protože to je číslo, tak můžu použít odpověď jako index a vím, že to je benigní. Takže tento pacient nemá nádor. Dobře, ale na kolik procent tomu můžeme důvěřovat? A to je ta druhá metoda, která tam byla. To je to score. A to nám totiž vrátí pravděpodobnost, jak moc tomu můžeme věřit. Tak, když se to score podíváme, tady nenapovídá ten Google Colab, už ano, tak vidíme, že to zase chce nějaké x a chce to nějaké y. Dobře. Tak, pojďme tam teda zkusit dát zase ty naše data těch pacientů. A teď dělám právě jednu chybu, která je docela důležitá. A za chvilku se právě z ní hnedka jako napravím po přestávce. Takže dám sem data pacientů, dám sem ty jejich třídy. A pravděpodobnost je 0,94. Co to vlastně říká? Pokud mi dá nějakou odpověď o daném pacientovi, že nádor je benigní, nádor je maligní, tak já tomu aktuálně můžu věřit na 94%. Má to jednu chybu. Já měřím to skóre na datech, na kterých ten model byl naučený. To je vlastně jako kdyby jsme byli někde na základní škole a já vás učil počítat v matematice. A já bych vám vlastně dával ve škole nějaké příklady na tabuli, různorodé příklady, ale do písemky bych vám dal úplně ty stejné příklady. Vy jste na 94% těch příkladů odpověděli správně, máte správný výsledek, ale já si vlastně nemůžu být jistý tím, jak moc reálně to umíte. To znamená, chápete ten vzor, ten mechanismus řešení těch matematických příkladů, oproti tomu, jak moc to pamatujete vlastně z paměti. Takže já jsem zde teď se dopustil jedné důležité chyby, a to je, že jsem opomenul rozdělit data na trénovací a validační. Měl bych na nějakých, nebo spíš testovací v tomto případě. My ještě rozdělujeme totiž potom na validační a testovací. Pojďme je tady nazývat testovací teď. Takže nedošlo k tomu, že by jsem si rozdělil data na jedny, na kterých budu vlastně ten model učit, aby pochopil ten vzor, a poté na data, který nikdy neviděl během toho učení, na kterých otestuji, jestli opravdu pochopil ten mechanismus toho hodnocení, té klasifikace. Takže pojďme po přestávce si tento hřích napravit a dokončíme naši lekci. Tak, jsme z přestávky tady. Můžeme to pomalu dokončit. Takže já bych se možná takhle tady pozastavil a přidal bych tady jeden bod procesu, který jsme opomenuli. A to bude inženýrství vlastností, feature engineering. A tak já tady to teda přeměnu potom teda na proces, nebo aktivitu číslo 4 v našem procesu a tady to na aktivitu číslo 5 v našem machine learning procesu. Samozřejmě není to úplně správně inženýrství vlastností, protože já zde nebudu ani moc s těma vlastnostmi pracovat, nebudu je nějak důkladně zkoumat, nebudu nějak rozlišovat, nebudu dělat prostě pokročilé techniky, kterýma třeba vyhodím nějaké vlastnosti, předpočítám vlastnosti. To jediné, co tady budu dělat a čím zároveň budu končit to inženýrství vlastností, je, že to rozdělím na trénovací a testovací data. Můžeme to udělat samozřejmě slicingem, je to Python kolekce, můžu si
vypočet, do jakého indexu se to, co bude vlastně poslední index pro trénovací, co bude poslední index pro testovací. Ale je tady takový háček, že může se stát, že ty data jsou třeba seřazený. Mají tam nějaký vzor toho, jak to teď doktoři zaznamenali do databáze. Je tedy výhodný ty data rozmíchat, než je rozdělen na trénovací a testovací. Kdyby to teď dělal ručně, tak věřím, že se možná dopustím velice snadno nějaké chyby v NumPy, v obyčejném Pythonu, v tom, jak chápu ty knihovny. A třeba bych zamíchal zvlášť jakoby ty data pacientů a zvlášť ty odpovědi a došlo by úplně jednému rozmíchání a vlastně špatnému jako přezení, jaký pacient měl vlastně jakou třídu. Proto v scikit-learnu je docela užitečná funkce, která se jmenuje train test split. A v scikit-learnu nalezneme, tady se zdílám do manuálu, podmodul Model Selection. A Model Selection je známá oblíbená funkce train test split, která jí zadám poměr, v jakém to chci rozdělit, a ona mi to i zamíchá. Pojďme rozdělovat ty data, pojďme to nazvat x, teď, jak jsem říkal, se vrátím vlastně k té matematice. A pojďme to rozdělit na data trénovací, testovací, takže jedno bude xtrain a k tomu odpovědi ytrain, a další bude ty testovací, to bude xtest a ytest. A train test split nám vrátí čtveřici, nejprve vrátí x trénovací, pak x testovací, pak mi vrátí y trénovací a y testovací. On mi vlastně vrátí čtverici, takže já si ji rozdělím tady. Takže tady dochází k takzvanému unpacking v Pythonu, kdy já si do 4 proměnných rozložím to, co mi zvrací výstup z této funkce train test split. Do train test splitu teď musíme zadat nějaké argumenty za parametry. Tak, to, co tam budeme se zadat, jsou ty samotná data, která má vlastně rozdělit. To jsou data pacientů. Pak tam bude muset ještě, tady vlastně vidíme tady takovou hvězdičku v tom type hintingu, v té nápovědě, což mi říká, sem vložte jakýkoliv počet arrayů. Já jsem potřebuji kromě těch dat ještě samozřejmě vložit ty odpovědi, proto je ta hvězdička. A ty odpovědi mám ve třídách. Pak tam dávám test size. Já si můžu vybrat i train size. Je to zaměnitelný. Test size je, kolik dat poměrově chci použít na testování. Train size, kolik na učení. Tak já použiju test size a dám si tam, že třeba 1/3 z celkového počtu dat, já si tak napíšu radši tečky, to je jakoby desetinné číslo, to je jasnější, 1/3, tak 1/3 použiju pro testing, tím pádem 2/3 se použije pro trénink. Kdybychom to chtěli deterministické, tak tam můžeme zadat nějaký random state, protože různým vlastně pomícháním, různým smícháním může dojít k trošku jiné efektivitě toho modelu. Může se stát, že prostě při jednou spuštění nějaká data budou v trénovací sadě, jiná budou v testovací, pak nějaká z nich přijdu do té druhé sady, když to spustím znova, což může ovlivnit efektivitu toho modelu. Takže pokud byste chtěli, aby to bylo neustále deterministické, což je vhodné pro testování, tak tam můžete nějaký random state, já mám třeba 42, to je úplně jedno. A pak je tady shuffle, kterým říkáte, jestli to má zamíchat, a vidíme, že defaultně je tam true. A takže já tam ani ten shuffle dát nebudu, bude to náhodně zamíchané prostě. Tak to zkusíme. Pojďme se teď podívat, co máme v xtrain. Tak vidím, že to je nějaká NumPy matice. To samé vidím v xtest. Dobře. Ytest a ytrain jsou nějaké vektory. Vidím, že to train je očividně větší vektor. A můžeme si teda změřit, kolik tam těch záznamů je. Takže pokud si dobře pamatujeme,
tak bylo tam 569 záznamů o pacientů, v X-Train teď je 379 a v X-Test je jich 190, což asi bude odpovídat právě těch 1/3 a 2/3. Když to sečteme, 190 a 379, tak nám to dalo 479, 569 řádků součtu. Takže nic jsme nestratili, krásně jsme to rozdělili přesně poměru 1:3. Teď, když už máme data rozdělená trénovací, testovací, tak můžeme napravit ten můj hřích tady, kdy já tady pro to učení vložím data trénovací a odpovědi k nim jsou ty odpovědi trénovací. A znova teď přeučím ten model. Respektive není to, že bych ho doučoval, ale vytvořím tady na tom třetím řádku úplně nový model a naučím ho. Teď můžeme tady zjistit skóre na základě těch dat testovacích. Ty, který ten model nikdy bym to učení neviděl. Takže X test a měl by si k tomu říct Y test. On vlastně při tom skóre to funguje tak, že on si vezme řádek a teď zkusí na základě toho, co se naučil, predikovat, do jaké třídy si myslí, že spadá ten řádek toho pacienta a poté ho porovná s tou správnou odpovědí v tom Y-test. Pokud se shoduje, tak se zvedá skóre, pokud ne, tak samozřejmě klesá. Skóre 0 znamená 0% správně, skóre 1 říká 100% správně. Tak, pojďme teda změřit, jak moc to můžeme věřit. No a vypadá to, že jsme dokonce dostali totožnou přesnost. Což se mi až trošku nezdá. Já teď jenom pro kontrolu ten random state teď umažu, abychom to měli po každý různě zamíchaný. Znova naučím ten model. Otestuju. Jo, a přesnost se mění. Tak to byla nějaká velice zajímavá schoda. Možná jsem to dokonce rozmíchal tak přes to nedává smysl. To bylo, nevím, možná jsem nějaký žestěný číslo zmínil, možná jsem to nevšiml. A bylo to trošku až divná schoda. Tak dále, to funguje. Teď to zkusím ještě jenom nějak zamíchat. Naučím znovu model. Ohodnotím. Jo, vidím, že to mění. Jak vidíte, občas prostě může být to skóre větší, občas menší, podle toho, jak moc to zamíchalo. To znamená, proto je tam ten random state, aby se to zafixoval pro vaše testování. Teď tedy, já tady tu buňku posunu takhle dolů, už můžeme si představit nějakého náhodného pacienta, pojďme si ho tady vzít z té množiny, kterou nikdy neviděl, takže Y-test, pojďme toho pacienta vložit, získat odpověď a vykreslit si slovem, co znamená. Takže pacient s indexem 50, takže 51. Má neškodný nádor. Potom zkusíš nějakého jiného pacienta, taky neškodný nádor. Tento bohužel pacient s indexem 1, takže druhý pacient v naší testovací sadě má nádor škodlivý, maligní, je to nějaká rakovina. No a když si teď představíte, co vlastně je ten náhodný pacient, pojďme si tady zobrazit nějaký vektor, tak vlastně víte, že to je nějakých 30 čísel. Teď si představte, že byste udělali jednoduchou webovou aplikaci, ve které by byl formulář a doktor by tam vyplnil všech těch 30 čísel a na obrazovce by se mu právě objevilo třeba to skóre, to znamená, jak moc to může věřit, a ta příslušná kategorie, jestli ten pacient je maligní nebo benigní, ten jeho nádor. A tím jste naučili váš první model AI, jeden z těch nejjednodušších, to je naivní Bayesův klasifikátor, tak jste naučili zařazovat data pacientů do dvou kategorií nádor škodlivý, nádor neškodný. Samozřejmě nám tam toho teď chybí spousty z nějakého exaktního procesu strojového učení. Úplně nám tady například chybí výběr modelů. My jsme tady vzali první nejjednodušší model a to je naivní Bayes. Správně bych měl vyzkoušet víc těch modelů, takže bych třeba vyzkoušel rozhodovací stromy. Neuronovou síť, jednu z těch nejjednodušších, to je vícevrství perceptron. Vyzkoušel bych podporné vektory.
Možná bych vyzkoušel třeba nějaký genetický algoritmus. A to není ještě všechno. Já bych ještě měl, že ten model sám o sobě, ten může být velmi špatný, když ho jen tak použiju, bezrozmyšlenkovitě. Já bych ho měl ještě optimalizovat. A proto ještě potom ty data rozdělím ještě na validační a testovací, kdy my ty validační data používáme právě na to hledání těch parametrů, na tu optimalizaci toho modelu, a ty testovací potom to, co nikdy neviděl, na kterých jsme ani nezjišťovali ty parametry, neoptimalizovali jsme ten model, je to úplně nezávislá, že? Jako nějaká složka dat, na kterých to otestujeme. Chybí tam nějaké důsledné inženýrství vlastností, výběr těch správných a tedy. To všechno, i další charakteristiky kvantitativní naměření toho modelu, jako je, teď vlastně jsme měřili přesnost. To score je takzvaná metrika accuracy, přesnost. Ale jsou situace, kdy to není nejvhodnější metrika. Občas chceme třeba senzitivitu, občas chceme recall, F1 score a tak dále. Precision. Je spousta takových zajímavých věcí, plocha pod křivkou, který nám něco řeknou o tom modelu. A tady to všechno se vlastně budete učit, pokud budete chodit na ten AI kurz v pokročilých hodinách, kdy vás provedu tím samotným procesem strojového učení, ale i tím, jak vytvářet různorodé neuronové sítě, protože tohle je ještě tradiční jednoduchá AI. Daleko komplexnější bylo použít deep learning, hluboké učení a třeba pomocí frameworku TensorFlow si naprogramovat nějakou řádnou neuronovou síť, která bude velmi dobrá ve svých klasifikačních dovednostech. Tím jste viděli nějaký úvod do strojového učení, už máte asi tak nějak představu, co to strojové učení je. Zkusili jsme si jednu úlohu, klasifikační úlohu, ještě můžeme například předpovídat hodnoty, predikovat budoucí vývoj, můžeme zhlukovat data, která nemáme klasifikována a hledat jim třídu, můžeme redukovat data, komprimovat, generovat věci. Je toho spousty, co AI umí. Jsou i hrozně moc modelů, jsou i architektury modelů, jsou různé techniky optimalizace modelů. To všechno se budete učit v dalších lekcích. Tak já doufám, že vám ukázková lekce líbila a budu se na vás když tak těšit v kurzu BIT AI. Mějte se hezky.